Tak jedeme, kamera jede, zvuk jede, ano, tak dále. A pánové, sestry a bratři, hlásíme se vám opět s nějakou pár týdenní pauzou. Hlásíme se vám z Aliny narozeninové party v Hany Bany. Není to tu špatný. Já bych upozornil, že momentálně máme 1:40. Ano, 1:40. Takhle jako jsme na to zvyklí, tak takhle to můžete vidět. Osazenstvo místní party má decentně upito, jak kdo, někdo víc, někdo míň. A rozhodně to tady stojí za to, zůstaňte s námi, jestli se vám ještě přihlásíme během téhle narozeninové noci. Super, řekněk, je super. No, já jsem spokojený. Spokojený seš. No tak.